Pustíme si schválně ten terén, jo, a uvidíme. Pro začátek. ...na nebezpečné sekty, ale co ve skutečnosti dělají? Rasa jim to už podařilo zrealizovat. Na Slovensku a v České republice se již řadu let vytváří a funguje rozsáhlá síť antikultovních agentů. Šíří strach, dehumanizují lidi a staví nás proti sobě. Kampaň náboženského hnutí Alatra proti takzvaným antikultistům. Jeho sympatizanti už od poloviny letošního května šíří na sociálních sítích. Antikultisté jsou podle nich lidé, kteří varují před sektami. Alatra šíří dokonce konspirační teorii o tom, že stojí i za válkou na Ukrajině. Na Slovensku se jim podařilo tento boj dokonce přetavit do policejního vyšetřování. Jedním z podezřelých jsem se stala i já. Jmenuji se Kristýna Ciroková a toto je speciální díl pořadu Terén. Odkryjeme v něm, jaký sofistikovaný nástroj Alatra využívá v mnoha státech světa k výrobě a masivnímu šíření obsahu na internetu. Což by the way, už jenom skutečnost, že používají takovejhle nástroj, který je v podstatě simulací a lepší verzí lidský trolí farmy, by naznačoval k tomu, že tam je cílený, že tam je temný záměr za Alatrova tvořivkou. Jak jsme se o tom bavili už stokrát. Že to není, že většina členů, možná drtivá většina členů, to možná i myslí dobře s tou tvořivou společností, i přestože tam jsou extrémně vágní, že ho cíla tak, to jsme řešili už stokrát. Ale vyloženě ten mechanismus, jakým tady to šířej, ta systematičnost a struktura vedení centrálního, jak to popisovala i Hronova, vyloženě pro mě naznačuje, že v tom může být plán. Malýho množství lidí, ale full plán. Dobrý, Alatru vnímám opravdu jako jeden z nástrojů toho hybridního působení současné Ruské federace. Ať už jako je to záměrný nástroj, anebo prostě nějak jako organicky vzniklý. Alatra ve spojení s tím svým... To je docela zajímavá formulace, protože to je docela zásadní rozdíl. Že? No jako na jednu stranu ani ne, protože nezávisle na tom, že byste mohli říct, jestli to řídí nějakým způsobem někdo přímo jako z Ruské federace, anebo ne, tak nahrává to zájmům. Že? Primárně, jak jsem říkal už xkrát kvůli tomu, že za mě ten nejdůležitější aspekt celý tvořivý společnosti Alatry je v tom, že globální změna klimatu nefunguje tak, jak se říká, že to jsou astronomické cykly, na který vliv nemá člověk, což znamená, že skleníkové plyny všechno je blbost, to znamená v důsledku je v pohodě kupovat fosilní paliva. Což je pro Rusko extrémně ekonomicky výhodný a na tom stojí jejich ekonomika, že totální bedrock. Takže to je pro mě dostatečná motivace k tomu udělat celý ten balast kolem, aby se tam schovala jedna tady ta drobná věc, která je ve skutečnosti extrémně důležitá. Potom jdu jako slepice po flusu, protože mi to dává strašný smysl. A že to všechno ostatní může být jenom balast na odvedení pozornosti. Což jako je až moc chytrý na to, aby to bylo reálný spiknutí upřímně, ale ne zas tak moc, protože vy vlastně využíváte nadšení těch ostatních lidí okolo. Což je i něco, k tomu došlo u té Petrohradské továrny, že jo, trolí, kdy nejdřív tam byli placený lidi, kteří vlastně, že jo, pod falešnýma účtama šířili různý narrativy na sociálních sítích, vytvářeli účty a tak. Ale byli placený, to znamená, že byli ochotní kecat, protože na tom nezáleželo. A vykecali to, že? A rozšířila to i finská novinářka Jessica Aro a tak podobně. A oni pak změnili taktiku a najímali v podstatě víc lidí do jiných tady těch služeb na bázi ideologie. To znamená, že ty lidi to dělali z přesvědčení a ne nutně za peníze, což najednou znamenalo, že pravděpodobně nebudou kecat, což je smart. Že? A tady vlastně tady je to ještě geniálnější v tom, že vy využíváte nejenom nástrojů AI, ale zároveň vy přesvědčíte lidi, že, že oni šíří něco, čemu věří a je to cool. Aniž byste jim cokoliv cpali, jenom tam vložíte jednu maličkou tu myšlenku, která je pro vás extrémně výhodná. Což je by the way reflexní řízení a je to perfektně in line s hybridním působením Ruské federace. Reflexní kontrola, takzvaná reflexive control, je způsob ovládání jakoby cílovýho subjektu něco ve stylu Inception, že vlastně on si myslí, že dělá věci pro sebe, ve skutečnosti dělá pro vás. Jsou na to docela zajímavý materiály už docela dlouho. Tím soberovým nástrojem futažér jako se dá charakterizovat jako jakási pokročilá verze trolí farmy. Slouží jako nástroj jako k systematickému šíření a masovému šíření jako nějaké určité propagandy. Toto je úvodní stránka neveřejného softwaru jménem futažér. Ok, nice. Protože ono to nemá já jsem to zkusil najít, ono to nemá... No to nejde, zpřístupně právě. Takže proto oni to dostali od člověka, který to používal vevnitř. Což mimochodem zajímavý základ je,
že to všechno je v základu v ruštině. Všechny manuály, co oni mají, přes ten software i různý manuály uvnitř Alatry jsou v základu ruský. Jenom taková drobnost. Je to pomůcka, díky které zhruba od začátku letošního roku náboženské hnutí Alatra mnohonásobně znásobilo svůj dosah na sociálních sítích. Na jednom místě tam najdete nejrůznější aplikace a prostředky na výrobu videí nebo třeba fotomontáží. A to za pomoci umělé inteligence. OK, to je databanka hudby? Je i vizuálu všeho, jo? Ne, to je hudba zrovna. Jasný. Inteligence nebo nástrojů, které automaticky posílají obsah na zadané účty na sociální... OK. Dopad, takže impact, jasný. Což by the way, mimochodem... Mockup title the impact v angličtině. Tady to skoro byste mohli brát jako důkaz toho, že impact je jejich práce, ale jako není nutně, že jo? Protože oni se tváří, že není, ale vzhledem tomu, že to smrdí vším, co oni dělají, i způsobem, jakým to dělají, i to, že to vychází z toho nástroje, plus že na tady to mají materiály, tak by to mohlo být důsledek rešerše, ale jsem skeptický, hele. Ahoj, Jero, ahoj, ahoj. Že tady vidíte, že to je celý založený, celý tohle je antikult. Všechno tohle je antikult. To je v podstatě main line, co jedou. Tady má ještě válku na Ukrajině, teda, ale zase ve spojení s antikultem, protože vidíte tam, že tu pravoslavnou církev. Vako, to vlastně kompletně, to všechno je antikult. Oni vlastně tady vám ukazují, jak dělají komplet impact, ne? No jasně, školní střelecká média, statistické střelby ve škole, to je všechno impact. Když tedy nechcete, nemusíte... Tady to je promo už. ...dělat nic a footažer sám publikuje videa na vašich profilech. To je masakr. To je automatizace celého procesu vytváření videí. Distribuce. Podle mě velmi sofistikovaný nástroj, velmi efektivní nástroj. Jde to něco jakoby zase evolučně nad třeba pověstnou petrohradskou trolí farmu, jakože kde toto šíření jako dělalo stovky lidí jako ručně. Že vlastně jako... A trolové nebudou mít co žrát, jo. Vidíte ty dopady AI? Mají možnost pracovat s takhle komplexním nástrojem, s takhle komplexním řešením, tak to mě jako hodně překvapilo. Což nabízí se otázka, kde ho vzali? Ne? Jako samozřejmě, furt je legitimní hypotéza, že si ho udělali z hlediska motivace zlepšit svět. Nicméně, nicméně. Protože vlastně jako, to je nástroj, za který by jako, myslím, jako byly rády velká marketingová oddělení prostě v obrovských firm. Yep. Problém je v tom, co sympatizanti hnutí Alatra nebo jeho projektu Tvořivá společnost na sociální sítě dávají. Šíří nedůvěru ve státní instituce, média, nebo třeba přepisují příběh o tom, kdo stojí za agresí na Ukrajině. To je další důležitá věc, když si všimnete, jo. Tady teď nebudu vyhledávat, řešili jsme to v tom streamu asi před rokem. Koho oni si zvali z Tvořivky na rozhovory? To byly všechno jednoduše řečeno antisystém lidi. To byly vyloženě výhradně lidi z antisystémových stran a lidi, kteří organizovali demonstrace protivládní, ale kteří měli strany jako Jindřich Reichl, že jo? Byl tam Ladislav Rábel, byla tam Konečná za komunisty, byla tam spousta dalších lidí přesně tady z toho jako v podstatě boj proti systému, což by na jednu stranu nedávalo moc smysl, je to moc široký a moc ateistický a nevědecký výběr lidí a nespirituální na tu jejich misi. To byl zcela jasně výběr antisystémový, který podrývá současný systém, jednoduše řečeno. Což vůbec nesedělo v podstatě k té jejich misi. Jo. To bylo hrozně těmý. Robejšek tam byl vlastně ještě. Takový ty klasici, který obcházejí Svobodný univerzum, no, nebo jak se jmenuje, Svobodný vysílač, Radio univerzum, že jo, Infoválku a tak podobně. To znamená, že zase to byl velice zajímavý výběr hostů. Jo. No. A zajímavý v tom je, že všichni jmenovaná popírají změnu klimatu. Přesně, Gopej, tak tomu se chtěl dostat. Že všichni zastávají tu jednotnou ekonomickou linku. Green Deal bullshit, ekologie bullshit, fosilní paliva dobrý, že jo. Líčí to tak, že ruský prezident Vladimir Putin je jen zmanipulovanou loutkou antikultistů. Existuje dostatok důvodů domněvat se, že samotný prezident Putin se stal terčom skrytej psychologické manipulace, kterou vykonávají představitelia globálního antikultismu.
Ostatně v jedné z knih Alatra je vylíčen jako spasitel lidstva jistý Nomo. Jeho životopis se nápadně shoduje s životem Putina. Oni nikdy nekritizují Vladimíra Putina. A oni vlastně jako tvrdí, že Vladimír Putin je pod vlivem toho antikultu a že naslouchá špatným lidem. A to tam vlastně takhle bylo vždycky. Jako jo, ale z Impactu vyplývá, že on se jim nechá vydírat. Že pokud jste viděli Impact, což my jsme viděli, tak využijeme ty znalosti, tak oni tam tvrdí, že ve skutečnosti oni zosnovali ten teroristický útok krátce po volbách nebo přímo při prezidentských volbách, aby vyslali zprávu Putinovi, že ho mají v hrsti, že ho drží za kůle a on se jich má bát. Takže to není o tom, že on by jako nutně naslouchal špatným lidem, spíš oni ho drží za kůle, protože jsou tak mocný. Jo? Bacha. Což mimochodem, to, co popsala třeba ta Mlejnková, to je trošku opakování toho, co si mysleli Američani o Britech, respektive o Angličanech před revolucí americkou. Tam byla ta konspirační teorie o tom, která byla částečně založena na realitě, ta reprezentace, že se báli, že jsou špatně reprezentovaní v Anglii, v těch koloniích. A oni se báli toho, že oni je tam špatně reprezentují a že ignorují jejich zájmy, což to jistý míry byla pravda, ale ne nutně jako cíleně, bylo to spíš, Anglie měla svoje vlastní problémy a ekonomický zájmy, dostávala se trošku zkreslený info primárně kvůli byrokracii a prostě tomu, že lidi jsou lidi. A následně neřešila ty problémy v koloniích, protože si myslela, že je má v hrsti. Jenomže Američani zatím často viděli spiknutí ministrů, že král, kdo to byl tehdy? Jiří třetí nebo kdo to byl? Ty si nejsem jistý. Jiří druhý nebo třetí, takže ve skutečnosti jakoby to myslí dobře, ale naslouchá špatným ministrům a oni jsou ta zlá kabla, která dělá spiknutí proti Spojeným státům a že je potřeba povstat. Což má jakoby hrozně podobný feel tady v tom. Jako jestli ta Latra přímo je nebo není zapojená, jako napojená jako na ty ruské bezpečnostní služby, jako v každém případě ona dělá to, jako co je přímo ve shodě jako s tím, co ty bezpečnostní služby dělají. Do útrop futažérů, tedy nástroje, který pomáhá hnutí Alatra šířit jejich propagandu, mě nechal nahlédnout aktivista Kolok Kozlovsky. Svou pravou identitu skrývá ne... To je pseudonym. Takže člověk, který se k tím infiltroval právě. Chce být záběry na školní dvůr s policejními auty, fotografie teenagera, to je vyloženě... Velmi dobře organizovaný, sofistikovaná a na jednostranně zaměřená AI databáze materiálů. A nejenom databanka, ale zároveň kompilátor těch záběrů do videí. Což teda holy shit, OK. Odhalen. Před časem se mu totiž podařilo infiltrovat mezi členy této organizace. Co já o nich a vím, tak zjistil, jak funguje. Čekat. Jo, to jsou, OK, to jsou taky prostě, jo. A je to beta teprve, takže to relativně nový. I když beta může být dlouho, co? Zlepšení po efektu hovory, to je nějaký špatný překlad do češtiny. Runaway Voicemaker, unifikátor videa, to jsou ty jednotlivé aplikace, předpokládám. Přidáte záznam testu, vyberte záznam, vytvořte video, editor mímu, OK. Je to meme generator, nebo je to něco jiného, to jo? Jak funguje? Dostal se i k této... Nížeme na video ukazuje krátko lice a používat možnost vystřihnout se fragmenty videa. Protože spotřeba velké množství zdrojů záznamu, jeho podstatou je, že pokud máte hromadu videí stejného formátu, můžete udělat jedinečně, je to automaticky nahrazovat různá pozadí. OK. To neveřejné zaheslované stránce. OK, nahrávat fotky, ono se to zpracuje. Její fragmenty mi nahrál a poslal. OK. Hustý. Že jde skutečně o nástroj, který používají lidé z Alatra, jsem si ověřila tím, když jsem se podívala na jejich příspěvky na sociálních sítích. Nejaktivnější jsou asi na TikToku. Jeden příklad za všechny. Ve futažéru nejsou jen archivy stovek fotografií a videí, ale také předepsané scénáře. Jsou v ruštině. Což celá upřímně, skutečnost, že jsou v ruštině, je velký vykřičník, no. Ale i tady se tváří, že vydání dokumentu Impact je výsledkem rozsáhlého výzkumu, blablabla. Film odhaluje globální síť antikultových organizací. Víte, že v naší době zjevíme plně technologii představitel antikultismu mění normálně lidi v bioroboty, jo? Klasický bioroboty, konspirační teorie, to je super, no. Jasně. A přetváří je na ty dálkový cíle pomocí toho puzzle codingu, jasně.
Mně se hrozně líbí, jak tady vždycky říkají, shromáždili jsme pro vás všechna fakta. A jako většinu času říkají, že shromáždili fakta a neukážou fakta, to je úplně boží. OK. Jasně, klasika. Přijíme si stránku do češtiny. Tady je scénář s číslem 9. Jmenuje se 5 nečekaných faktů o válce na Ukrajině. Nejspolehlivější informace od scoutů. Od scoutů? Nemyslíš spíš jako agentů nebo rozvědčíků? První fakt. Konečným příjemcem této akce jsou antikulty organizace Racers. Aha. Antikult válku nekončí, tohle je jen rozcvička. Nenávidí Rusko ještě víc než Ukrajinu. To vše je jen zkouška na civilizační válku. Tato válka může být ukončená ve velmi krátké době odstraněním moci a uvězněním všech antikultistů a jejich chlapků ve vládních strukturách a v médiích. Aha. Podrobnosti v Impactu. Takže v podstatě zatněte všechny, kdo mluví o to o sektách a kultech, což jsem já, a tím dojde ke konci války na Ukrajině. Jasně. To dává smysl, no. A tady je video ze slovenského TikTokového účtu Zaujímavá historie, ve kterém je scénář použit. 5 nečekaných faktů o vojně Ukrajině. Nejspolehlivější informace. Řekněte už dost zastaralým telefonům, které vás dost, nespojí, když to prostě potřebuje. Nebudu používat zboží, co se děkuji na stranu. Ceny jsou v ohrožení. O vojně Ukrajině. Nejspolehlivější informace od zpravodajských služeb. Prvý fakt, konečný profitér z tohto podujatia sú aktivisti z organizácie Raptors. Druhý fakt, aktivisti neplánujú Proč to je vystříhaný? Proč ty antikultisti jsou vystříhaný jako tagnutý slovo pro algoritmus? Slyšíte to v tom? Jako když vystříháváte zprostý slova a potenciálně škodlivý slova pro algoritmus na YouTube? Tak oni to sami dělají s antikultem, to znamená, že protože pokud vím, tak oni se na to zaměřili, měli se na to zaměřit lidi z TikToku, YouTube a tak potom, co BBC na to upozornilo rok a půl zpátky nebo kdy, ale to znamená, že oni to vědí a už to vystřihávají, jo? Je to len rozcvička. Třetí, Rusko nenávidí a ještě víc jako Ukrajinu. Hnutí Alatra připravuje pro své sympatizanty na uzavřených četech na Telegramu. Že jo, Martosi, a píšou tam antikult v titulkách, aby to nebylo vidět, jo. Takže to se takhle vyhýbají algoritmu. I video instruktáže, jak s futažérem pracovat. Získala jsem přístup k jedné z letošního ledna. Je v ruštině. Lektor ve videu účastníkům hovoru tvrdí, že futažér vznikl společnou prací několika lidí z tvořivé společnosti. Tak určitě. Což mimochodem tohle by mohlo zajímat lidi jako OpenAI a tak. K čemu jsou využívaný jejich nástroje. Nemyslíte? Včetně jeho. Chtěli zjednodušit a zrychlit výrobu videí na sítě. I proto, že lidi zdlouhavý střih odrazoval. Jestli vkrátce o předisloví o futažor. Časem, konečně, rozrůstí, a čas už... No jasně, jsou tady všechny ty jazyky, protože oni jsou aktivní všude, že jo? I na různých jazykách. No, v načali jmenuji to byla iniciativa prostě dla utopství. Na začátku to byla jen taková iniciativa pro pohodlný střih videa. To je částečně uvěřitelný. Hnutí Alatra vzniklo na Ukrajině. Tamní policie a kontrarozvědka jej nazývají sektou nebo zločineckou organizací, která působí ve prospěch speciálních služeb Ruska. Tady můžete vidět záběry z loňského zátahu proti hnutí Alatra na Ukrajině. To jsme viděli. Bylo zajímavý, no, jak tam měli ty materiály. Popíjme si lidé vtipný. Vůdce Igora Danilova a dalších 5 lidí tamní policie podezírá z několika trestných činů, včetně vlasti zrady. Hrozí jim 15 let vězení až do životí. No spíme, jak říkáš, ale vždyť je vyhrál Trump, takže svět je zachráněn od čeho zlého a půjde do nového zlatého věku. No, tak to vidí v podstatě antikult, ne, když to vezmeš. Protože když se podíváte, jak to vítá Dugin a spol. Tak do jistý míry Dugin by mohl být součástí antikultu, ne? Jako myslitel, významný filozof Ruska. Ačkoliv on teda jede spíš tu notu euroazianismu, nebo neoeuroazianismu a antiglobalismu. No. Je na ně na Ukrajině vydán zatykač. Já jsem loni v prosinci odhalila, že ta? Se Dan... Jsem loni v prosinci odhalila, vydán zatykač. Halina Jabločkina je ta? To je Anastasia Nových, tady to by the way. To je ta, jak napsala tu knihu Alatra, která je jakože těžká fikce, jaký máme tady, jak jsme ji řešili
Mimo jiné, on těch textů je víc, ne? Ještě tam ta křižovatka, ještě něco. Tak to je ta Anastáska, no. Tykač. Já jsem loni v prosinci odhalila, že se Danilov skrývá na severovýchodě Slovenska u přehrady Velká Domaša. Všechna obvinění popřel a zdůraznil, že jsou zakázáni i v Rusku. Nás zapretili v Rosijské federaci. Ganění jdou v Rosijské federaci. Ганения на нас идут в Беларуси, против нас начали возбуждать, провели кучу обысков на Украине. Никогда мы не пропагандировали ни Россию, никогда. Pokud nechcete, aby to vypadlo, že je od vás, tak to uděláte, že? Не поддерживаю. Это правда. Akorát o roli toho Danilova je takový, tam je to, co víme, docela málo, ne? Tam jenom víme, že z nějakých odposlechů je vidět, že on se chová úplně jinak ve videích, než se chová na telefonu. Že je takový drsnější zprostčí, ale nevím, jestli ho nachytali vyloženě na hruškách s ničím. V soudním rozhodnutí o vydání zatykače se uvádí, že organizaci Danilov založil v roce 2002. Jejím cílem bylo, cituji, páchat zvlášť závažné trestné činy proti zájmům národní bezpečnosti Ukrajiny. Takto případ komentovala ukrajinská policie loni v listopadu. Pod výhledem religijní sekty účastníci zločinné organizace vyprovdovali zbrojnou agresi Rosijské federace proti Ukrajině a usiláko prosouvali ten svaz slovanských národů. No, je to přesně ono, jo, že oni jako i kdyby nebyli nástrojem tajných služeb nebo kohokoliv v Ruské federaci, tak prostě jedou jejich linku, že jo. Ohledně války na Ukrajině, ohledně fosilních paliv a všeho, prostě přímo jedou inline s propagandou válečního agresora. A jak silná dokáže být Alatra na sociálních sítích? Novináři ze serveru Investigace.cz ještě s kolegy z dalších 5 zemí zanalyzovali 275 jo, to je dobrý článek na Investigaci. Z 41 zemí, které propagují obsah tvořivé společnosti, tedy projekt Alatra. 2 miliardy dosahu celkem měli tyto na těch účty lidí. Dohromady zveřejnili přes 83 tisíc videí. Jejichž počet zhlédnutí se blíží 2 miliardy. Kolik je to originálních uživatelů? Teď vám ukážu jednu z jejich kampaní, která souvisela s mým vyšetřováním na Slovensku. Žilinská prokuratura mě podezírala ze zločinu založení, podpory a propagace hnutí směřujícího k potlačení základních práv a svobod. To je nějaká kvůli mým reportážím a podcastům o sektách. Záhy se ukázalo, že prokurátorka Lucia Pavlaninová, která se podílela na vyšetřování, v minulosti propagovala tvořivou společnost. Nakonec zakročila Slovenská generální prokuratura, stíhání zastavila. Podle ní nešlo o trestný čin. Tato videa natočili lidé z Alatra těsně předtím. V jedné demokratické zemi Evropy, v jedné nejmenované evropské zemi, v jedné evropské demokratické krajině. Pokrenutý kázený postup u jedné evropské zemi proti antikultista. Jednak... Ok, a jenom všichni palestejní hostadáře. Na generálního prokurora té strany nadevíli, чтобы он закрыл это дело. Агенты разбирцы венага започнали натиск срещу генерального прокурора. Teraz je rozhodnutie v rukách generálneho prokurátora. A já proto věřím, že prokurátor... Je, to je ten pán, co mě znovu zval na rozhovor. Že by the way, někdo, kdo se teď kouká, nebo se koukal na záznam, tak to naprášil tady pánovi, že se koukám Davidovi a neodpověděl jsem mu na mail. Sorry, Davide. Neodpověděl ještě, no. Protože si nemyslím, že v současném stavu, kdy jsme považovaní za nacisty, je jakákoliv rozumná diskuze zatím možná, třeba jednou. Který má v tomto vyšetřování dále pokračovat, se nenechá tímto mediálním tlakem zlomit. Tak čo myslíte? Nechá se generální prokurátor zmanipulovat? What his decision will be, if he will bend, or he will actually do the right thing. Riuscirà il procuratore generale a resistere alla pressione? We'll see what he'll gonna do. Place your bets. Co asi prokurátor udělá? Bude krýt novodobé nadpisy? Stejný příběh o tlaku na generálního prokurátora jsem našla na více než 70 TikTokových účtech. Přemýšlela jsem marně, jestli si vzpomenu na nějakou organizaci nebo náboženské hnutí, které by vlastně si vytvořilo takhle jako zajímavý nástroj pro vytváření svojí propagandy. Mě vlastně jako od té doby, co jsem to viděla, tak mi furt hlavou běží takzvaný islámský stát, okay, jo, islámský stát, já to měl jako neuvěřitelně promakaný oddělení na propagandu. Ale ani oni neměli nic takového. Proč si takový nástroj Alatra vytvořila? Kolik peněz stál? Kdo jej platil a kde vznikl?
Šéf české pobočky hnutí Alatra Dušan Valeček to nevysvětlil. Tvrdí, že o ničem neví. Já se vás chci ještě zeptat na futažer, na ten váš nástroj, který byl vytvořen vlastně na šíření toho obsahu. Že mi to zvedla, bavili se. Nevím, o čem mluvíte. Ale prosím vás, pane Valeček. Prosím vás, já vám to řeknu tak. Víte, čím je problém některých lidí v médiích? Že si nejsou schopni ty informace uvěřit. Víte, to, že vám někdo něco řekne, ještě neznamená, že to je pravda. To, že někdo něco začne používat, no, já to řeknu stejné. Je to stejné, jako kdybyste si teď objednala GPT Jet. Je to úplně stejné. Hnutí Alatra má tisíce příznivců v různých státech světa. Jeho... Já mám pocit, že Dušan fakt nemá tušení o tom futažéru. Protože GPT Jet ukazuje, že možná o AI toho moc neví a možná to sám needituje a nechá to dělat ostatní lidi. Teď budeš okoní svět ignorovat, ale je toho asi vícero teď. Každopádně bude případně záznam. Teď jsem tady na skok, večerní přednáška nepočká. Díky Orcife, díky moc za 54 měsíční resav, hele. Takže to nepopřel, jen to rozrejpal, přesně koupejte. Jak ještě zmrcky napsali Jet a v závorce opravili, jo. Tak mu to tak řekl Jet, že jo? Jak to máš napsat jinak? The Jet? Nebo The Jet jako egyptský Jet? Aktivity budu i nadále sledovat. Ale to všechno, okej. No, okej, no. V podstatě ten článek popisuje jenom to, co je tady, ne? A jo, s nějakýma snímkama, takže to vám když tak linknu, kdybyste se na to chtěli mrknout. A... Řekl, zasloužili si to, nebyla to přesná taksipse. Jo, přesně. A když tak ten článek na investigaci, je to on, jo, ten je dobrý, no. Tam je to docela dost, je tam i ten popis k dosahu těch webů a toho všeho. Těch sociálních sítí z investigace, ten je relativně nový taky, ne? Nestalo se to a částka taky nesouhlasí, přesně. No a to je přesně ono, jo. Tady ještě oni tady řeší tu alarmistickou retoriku, jako. Což právě, hele, takhle. Takže když si to shrneme, jo. Tvořivá společnost, lomeno plus Alatra, používají nástroj, jako poměrně sofistikovaný nástroj na vytváření a distribuci videa pomocí AI, což je vidět v těch jejich produktech. Zcela evidentně to naznačuje, že Impact dal to potvrzuje, že Impact jejich díla tváří se, že není. A vytvořili takovýhle ultimátního nepřítele jedna lidstva na základě konspiračních teorií. S tím, že čímž vlastně kopírujou, že jo, poměrně sofistikované techniky ruských hybridních operací, že jo, i stejný jakoby mechanismy. Zároveň ve svých posláních prostě se tváří, že třeba dodržou zprávy OSN o klimatu, jo, což je docela vtipný, jo. Tady máte třeba na webu, že podporujeme cíle OSN a snažíme se spolupracovat na vytvoření stabilnější prosperity v budoucnosti k získání dalších informací se seznamte zprávy OSN o klimatu. Jenomže to oni sice říkají, ale zprávy OSN o klimatu nemají nic společného s jejich verzí klimatu, jo. Jak víte, klimat ten nevede do dobyvačnou válku, ale válku vyhlazovací, jak nám řekl Dušan už. Jak máme v alertu. Ale jde o to, že v jejich verzi světa je v podstatě apokalyptická vize nějakých dalších, kolik, 12 let máme, 10 nebo 12 let, než přijde apokalypsa kvůli astronomickým jevům, řekněme, nebo astrofyzikálním jevům, který v podstatě způsobí prorvání určitých částí jádra a zemského pláště a tak dále. A my musíme vymyslet, co s tím udělat a proto chceme vytvořit tvořivku. V důsledku to znamená, že nemáme samozřejmě řešení, že ho vlastně chceme najít, ale nemáme tušení, jak s tím pracovat, protože když to vezmete kolem a kolem, tak kdyby to byla pravda, tak s tím neuděláme vůbec nic. Kromě eskapismu, teda když to vezmu. Ano, už je to dobrý. Už je to dobrý, Ziku. Ale... My jsme byli nešťastní. My zrovna řešíme konec světa a Izik se rozbrečil. Jezuskoté. Mazličku. 10 minut, to je standardní doba, viď? No. Izzy neschvaluje antikult, teda. No. Už má vidět nožky, už má na streamu nohy, poprvé. to je mazel. Ježi, ty jsi mazel. No víte, to mi hrozný antikulty, si chceme zabíjet děti, no. My jsme fakt hrozný. Co, Izičku? Co řekneš párům z Alatry, jak jsme hrozní a zlí? Povíš jim něco? Co, mazlíku? Co? No jo, ještě. Já se trošku roztejkám a se mluvám.
A ona je skvělá. Ty kon dobrý? Izzy? Jsou divný věci, vidí divný světlo tady. To se dějou věci. Jenom mě ukazují nějaký knížky, že divný černobílý a chrastítka. Cvičíme si nožičky a najednou tady tyjo, táta tady sedí s divnýma věcmi na uších. Tyjo. Co, miláčku, dobrý? Dobrý, takže evidentně stačí, když mamka bude stát a hupat se další hodinu. A bude posilovat kor, viď? Jak to zvládá maminka? Chtěla bys nám to říct? Ne. Nosítko máme právě. Máme nosítko a šátek a ještě jsme ho nepoužili. Co, broučku? Použijeme nosítko a šátek? Co bychom měli. Já jsem to jednou dvakrát zkoušel, trénoval ty. No. Je to... No, to je super. To je super, já vás taky zdravím. Jo, jo, já si myslím, že tam nějaký čas ještě, no. Takže zatím zvládáme držet takhle v rukou, na další 10 způsobů v rukou a na rameně nejspokojnější, což je záhul na záda, teda. Ale budeme z toho asi nejvíc namakaný, viď? Nemusíme cvičit, stačí brát Izzy do ruku 50krát denně, viď? Ještě s tím, jak bude růst pomaličku. Teď je úplně vyčilená. Asi zvolila dobrou polohu, takhle jsem ještě neviděl, že no. Co záda? Nejsou už. Kdo potřebuje záda, viď? Zdravíme Míšu a maličkou, říká Niko. Je to nice, no. Je to nice. Víte, Izzy. Teď má takový podezřívavý pohled. Co, Izzy? Že to je pravda. Že nemůže být vysmát. Je to vážný, viď? Já si taky, já jsem doufal, Izzy, že mi to potvrdí, že prostě oni sice tvrdí, že zastávají jako zprávy OSN o klimatu, ale nezastávají, že jo? Vůbec ne právě, jako. Když oni tvrdí něco úplně jiného, než je v těch zprávách. No, taky bych se nad tím takhle pozastavil a koukal, jako, že se nezbláznili. Má podezřívavý pohled, protože se řeší konspirace, přesně tak, no. Má, no. To ona občas hodí takovýhle skeptický výraz, ty. To chce hype train pro Izzy, to řekl Spame, ne já. Jedem. Potřebujeme Izzy emote, to není špatný nápad ve skutečnosti. To asi za úkolem útra, nebo jako takový, kdo má hrozně málo práce a strašně moc času, viď? No jasný. Ježiš. Tak jo, no. Tak nebuďte moc daleko, jo. My tady ještě pořešíme pár stránek a bude mít toho dneska dost, jo, co? Izzy udělala tento emote IRL, to je pravda, no. Skeptický pohled, ano. Jako skeptická Izzy nezní špatně, ty jo. Co? Uděláme z tebe emote, Izzytko? Přivřela oči a hodila na mě ještě podezřívavější výraz, tak to beru jako souhlas a možná pomalečku usíná, což je super. První slovo Izzy UN. OK. Ach jo. Evidentně je to dobrý. A? Fakt? Chceš tam něco povědět? Chceš mikrofon, Izzy? Chceš použít platformu k vyjádření nějaký? Povíš nám něco? Teď nic neříká. Tak si počkej. Klimat. Jo, jo. Ne, nebudeme tě spát, viď, chudáčku, no. Vystřídneš, než to někam nahrát. Tak rozhodně, rozhodně. Já jsem myslel, jako, že nebudeme jít. To jenom proživí. No, tady bylo vidět hodně. No jo, to je dobrý. To je dobrý, Izzyko. No, no, jsi ticho. Jenom brou kamery, viď. No, ale tam být. Mlíko neříká, ale říká si o něj. Tak nic, tak někdy příště, jo? Nebudem tě nutit do ničeho. Tak. No jo. To je náš teďko full time job, vidí Zíku. Dneska jsme málo spali trošku. A no. Už jedem, už se vyjadřujem? No jo. Co si myslíš o konspiracích? Pojď. Pověz nám to, Izzy. A kde? Já souhlasím. Pojď. Tak čau, holky. Já zas přijdu. No jo. No jo. OK. Tak to bylo takové menší intermezo. Roztomilé, aspoň za mě teda. Z vás jí rozbrečela. Já si myslím, že to byl ty pačí si. Ty jsi prostě rozhodl zdortovat jet a ona to ucítila a řekla si, ježišmarja, ty. Díky, když zatknu.
Doufám, že moje otázka nebude nějak špatná, nebo neurazí, ale kdy se malička narodila, jestli je nevhodné chápu. Ne, v pohodě, Nikol, narodila se 20. října. To jsme dávali i ven jako veřejný info, takže... Je to kousek, no. Narodila se jako kousek, hele. 4,29 kg. 52 cm. A roste jako z vody. Jede čistě na mlíčku. A jede teda jako, roste jako z vody. Narod nepotřebuje zuby, měl by mě rád, to je pravda. Vaše má narozky 21, no vydat, jo. To budeme dělat společně nějaký narozdinový stream nebo něco. Knowledge is power. Jo, Vicky dělá nám radost. Ahoj, Ed Patriko Ženar a Ed Chat. Gratulace, obrovská pane otce. Pozdrav mamince a dceři. Brzké zotavení mamince. Vyřídím. A samé jen dobré věci vám všem. Pavlo, si díky moc za těch 30 měsíců. Vyřídím, všechno vyřídím, hele. Jo, ne, v pohodě, já totiž, protože Míša to dala tuším jenom na Facebook a já zatím nikam nic nedal. Takže v podstatě, kam, jo, na Discord jsem to dával. Já jsem takový ten správný influencer, který ze svého života nějak poslední dobu nezdílí vůbec nic. Takže možná udělám nějaký sběrný post. Jo, jen tak by the way jsme se jako vzali s Míšou a máme dceru a tak. Nicméně antikult. No. Takže oni jedou ten totální bullshit, jo. A když si rozkliknete jakýkoliv jejich video, já jsem schválně koukal na nějaký ty jejich poslední, to je strašný bullshit, jo. Oni jedou ten totální klima alarmismus, ale ne v tom smyslu, je potřeba něco dělat prostě se spalováním. Klimat totiž nevede dobývačnou válku. Přesně tak. Ale válku vyhazovací. Thank you, Dušan. Jenom se chci dozeptat. Slyšel jsem dobře, že tě tu někdo nabonzoval. Díky moc Nemo za ten donate. Jo, hele, asi to bylo na, možná to bylo na záznamu, víš? Protože já, když jsem naposledy řešil stream, a myslím, že to bylo online na Patrikových streamech, tak mi potom napsal ten pán z té tvořivé společnosti, ten David Bale, že jako mu někdo řekl, že jsem to rozebíral online a neodpověděl mu. Možná tady ten stream to byl. Takže jelikož to má jako větší dosahy než tady Twitch, tak bych řekl, že to byl někdo, kdo viděl ten záznam. Takže nemyslím si, že tady máme sus nějakého špehouna. Ale jako mě to je ve finále jedno, že jo. A já jsem vlastně na tom streamu řekl, že mi napsal mail a ještě jsem mu na ten mail neodpověděl. Protože zcela upřímně jsem jako nevěděl, co mám sakra napsat. Protože jsem nepovažoval vůbec za možný nějak jako veřejně se bavit, aniž bych jim tím nedal platformu. Jestli chápete. No. Patrik tam jezdí opravdu na nejdůležitější životní době a třeba vydání fakt, no to bude fucking awesome, ti řeknu. No každopádně, já jsem na to schválně koukal a tady vidíte, že oni to používají. Oni vám řeknou, jak manipulace zkreslují klimatickou realitu, a to video o tom vůbec není. To je 15 minut o tom, kdy vyčítají různý meteorologický prostě jevy, katastrofy a tak dále, což jelikož máme zprávy z celého světa, tak oni můžou neustále chrlit, že něco je důsledkem té jejich změny klimatu. A na konci vám řeknou, že to celý je machinace antikultu, abyste se podívali na impact. To je všechno. To je prostě absolutně stupidní, jako. Víte tady, nicméně triky autoritativních médií a odborníků vás nabarí, abyste situaci vnímali jako něco běžného, což mimochodem není pravda. Jo, jestli něco, tak autoritativní média a odborníci nabádají k tomu, že klimatická změna je reálná, ale ne ta jejich. To je ten největší průser. A dokonce v tom videu tady použili kratoulinký záběr z Guardianu nebo z čeho. Z 10 let starého opinion piece někde, kde bylo jako, že klimatická změna není real nebo něco takového. Přitom jako zrovna Guardian jako informuje o klimatické změně zásadně a oni vytáhli článek z roku 2014, tady byl pravděpodobně opinion piece. Jako důkaz toho, jak média informují špatně o změně klimatu. Takže oni jdou totálně jinou verzi změny klimatu a je to fakt tristní. Jo. Ale formování potřebného názoru na klima je jen špičku ledovce, skrývají se za ním mnohem hlubší manipulace, které zcela nahrazují naše vnímání světa a antikult. OK, mám jenom sluchátko, když tak na půl žrdi. No a tak to si můžete pustit skoro cokoliv a vlastně jakákoliv klimatická katastrofa po světě jako nahrává jim, že prostě ha, vidíte, prostě svět skončí, musíme se spojit. A nikdy vám neřeknou, co udělat. Nikdy. Nikde v žádném z těch hodinových a hodinových videí vám neřeknou, jak dosáhnout toho cíle. Jenomže je potřeba vytvořit celosvětovou organizaci, tvořivou společnost, která dá hlavy dohromady a vyřeší, co s tím. Jak? To vám nikdo neřekne. Kromě toho, teda když občas řeknou, že mají zařízení na nekonečnou energii, teda to dělají. Což je zase inline s tím videem, co jsme řešili s tou jejich knihou Fyzika Alatra, co jsme řešili na dalším videu ve spiknutí, že jo. Tak to jediný navrhujou vlastně. Tady v tom jsme to řešili.
kdybyste to neviděli někdo. Jo. Takže vlastně to je jediný jako potenciální řešení, co oni na to mají. Totální fail, no. A tady bych jenom chtěl zdůraznit znova, jo. Já nevím, jestli na to, já fakt ještě nevím, jestli na to budu dělat video na spiknutí znovu, jo. Ale tady, v té jakoby vědecké komunitě na jejich webu, tady je podle mě alfa omega celého toho problému, jo. Jakože vyloženě alfa omega. Tady řeší problematiku. A tady právě řeší, jo. Antropogenní faktor ovlivňuje ekologický stav planety, ale jeho vliv na klima je zanedbatelný, podle nich, jo. Globální klimatické změny na Zemi jsou do velké míry důsledkem astronomických procesů a jejich cykličnosti. Tato cykličnost je nevyhnutelná. To znamená, že oni vyloženě jedou klima, sice alarmismus, ale ne ve změny, v reálné změně klimatu, ale v té jejich fiktivní založení na různých astronomických cyklech, což není ničím důležitým. My se tváří, že to je doložený, a míchají dohromady historické záznamy o různých změnách klimatu a vymírání se současnýma jakoby různýma úkazama toho, co může mít vliv na třeba tání ledovců, a míchají to ale dohromady, jako nesouvisející data, zmíchají dohromady, řeknou haha, takže vidíte jádro. Takže takový mix alternativní historie, reálných fakt a konspiračních teorií, což je mimochodem to samé, co dělají v Impactu. Takže proto ještě víc ukazuje, že Impact je jejich dílo, protože to je úplně to samé, jenom ne klima, ale antikult. Úplně stejná logika zahlcení diváka jako faktoidama a faktama, které jsou vytržený z kontextu a zasazený do jejich příběhu. Což je strašně důležitý. A tady to za mě je jeden z těch, to je jedna z těch věcí, která je třeba pro Rusko extrémně výhodná. Protože fosilní paliva jsou v tu chvíli v pohodě. Fosilní paliva nezpůsobují ten problém, takže veselé nakupujte, hoši. A v tu chvíli, upřímně, já bejt Rus, jako někdo, komu záleží na tom, aby prostě ta země benefitovala, že ho prosperovala, no takhle spíš, aby měla prachy, takhle, a měl jsem na starosti šíření informací o tom a podporu téhož, tak tady tu myšlenku narvu celému světu, což je přesně to, co dělá tvořivá společnost. Pro Rusko je spousta věcí velmi výhodných. No jako jo, ale zrovna jako nákup fosilních paliv je pro ně extrémně výhodný, že? Zvlášť když se snížil odběr v Evropě, tak oni to potřebují prodat i zbytku světa, případně znovu najít trhy v Evropě, že? No. Ach jo, jinak je to pořád to samý dokola, no. Však když se na to právě podíváte, tak je to právě hrozně, všechno je to strašně prostě, všechno je to strašně vágní. Ono to vypadá konkrétně, ale všechno je strašlivě vágní. Vy se připojíte, budete dělat super věci, ale jaký věci? Těžko říct. Včerejší výsledek voleb asi taky neurazil? Ne, to rozhodně ne. Tak ostatně Alexander Dugin je z toho nadšenej, že jo? Alexander Dugin je z toho nadšenej. Jak to říkal tady v těch opinion písek, že jo? Vítězství Donalda Trumpa je seismický shift v globálním pořádku, že jo? Konzervativní revoluce, která vyzývá liberální globalismus v podstatě a mění konflikt na Ukrajině a tak dále. Dnes to byl vyloženě nadšenej. Což mimochodem ano, v podstatě pokud znáte Dugina nebo jeho čtvrtou politickou teorii, tak on vidí, bych to řekl, to už nemusím koukat na jeho tweety, ale on v podstatě vidí současně ten jejich pohled ruský, ten neoeuroasianismus a tak, za nový vítězství nad třema zastaralýma politickýma modulama, nad v podstatě fašismem, komunismem a liberalismem. To jsou tři přešlý modely, s tím, že ten liberalismus je teďkon aktivní a on to bere jako v podstatě novou formu diktatury, že všechno je to forma diktatury, která má jenom určitý úhel pohledu na světový pořádek, a ta jeho čtvrtá politická teorie je vlastně ten neo-euroasianismus spojený s antiglobalismem, kdy v podstatě se vytvoří multipolární svět, kdy atlantické mocnosti nebudou mít sílu, ale rozloží se to všude po světě. Jinými slovy, Rusko tam bude podstatně větší hráč spolu s ostatníma, že jo. Takže v podstatě oni to berou tak, že on je takový složitější v té jejich historii, že z jejich pohledu my jsme v podstatě bohužel nepřítel, že jo. Oni se už dávno odklonili od nějakého dědictví západu a Evropy a překlonili se víc ideologicky, v umění, prostě ve všem, i v politice, k dědictví maximálně tak Byzance a carského Ruska v podstatě. S tím, že to štěpení přišlo hodně po tom, co ono toho bylo víc jako těch kroků, ale potom co třeba Napoleon, že ho napadlo Rusko, tak vlastně najednou to byla obrovská deziluze v Francii a západní Evropě
a začalo se odklánět i jakoby v umění, prostě v architektuře, ve spisovatelství, tady v tom všem, se začalo odklánět od těch ideálů jako v úzovkách západu a přiklánět se víc k něčemu, co je geograficky blízký, k tomu euroasianismu, který pak přišel na přelomu 19. a 20. století a k té současné jeho podobě, která ho trošku twistla a vytvořila představu, že Eurazie je jeden kontinent, že vlastně takhle, oni to berou tak, že jsou jakoby pozemní a námořní mocnosti, jo, když to jako rozdělíte úplně v základu, s tím, že ta pozemní je ta pevná, solidní soil of the earth, jo, nebo jak se to říká, taková ta správná, jakoby čistá, poctivá civilizace, která je vlastně euroasijská, slovanská, ruská, když to tak řeknu. A pak takový ty, co jakoby plavou a jsou imperialisti, a to je v podstatě Atlantik, Spojené státy, Británie a kolonialistický impéria, že jo. A ty jsou jakoby ty špatný a oni potřebujou z logiky jejich věci, ta civilizace, která je pevninská, taky patří geograficky, to je ta jejich logika geopolitiky, geopolitika má význam jejich vyloženě, kdy geografie prostoru kolem vás určuje politiku a všechno další kolem. Jelikož vy jste pozemská civilizace, která má určitý jako svoje nároky, tak si můžete nárokovat celý ten kontinent v podstatě, jo? To je kvázi složitá doktrína. Takže z jejich logiky oni můžou prostě vládnout od Vladivostoku po, kam to říkají, od Vladivostoku, ne, po Paříž. Ještě někam dál. No a že vlastně to je jejich jako plná sféra vlivu, která jim je daná geopolitikou. Jo, on to je strašný mix jako bullshitů, který si nabali za posledních 100 let a primárně ten Dugin byl aktivní tak v 80. a 90. Po Lisabon, děkuju. To je Lisabon tam byl zmíněný, Karosátor se vyzná, od Vladivostoku po Lisabon. No takže pak je to jako fakt super, když vidíte, že ve chvíli, kdy takovýhle lidi jásají a jsou nadšení ze zvolení Trumpa, tak víte, že vykřičníků je ještě víc, než byste čekali. No. S tím, že teďkon je potřeba jako evidentně to... Teďkon tady je konečně to vítězství a zatočí se i z válku na Ukrajině, už se na to všichni těšíme, to jo. Já jenom koukám, kde má ten svůj vítězný tweet a nemůžu ho najít, protože on tweetuje jak šílený teďkon. A to musí být někdo v posledních dnech, ne? Taky brečí dítě, super. Snad ten jedno. Znám tady hledám, jestli najdu ten... Chat armádní magazin sdílí Dugina? Ne, Dugin retweet... Repostoval armádní magazin? Zajímavý. Na to podíváte. To je hodně zajímavý. Tak oni ho nechávají mluvit třeba na AR... Ne, Protiproud? Kdo má Duginové články? Protiproud nebo ARNet? Myslím, že Protiproud dává Duginový prostor. Což je... Ne. Jo, to je ono, ne? So we have won. That is decisive. The world will never be ever like before. Globalists have lost their final combat. The future is finally open. I'm really happy. Když vyhrál Trump. Tedy, když tady to řekne Dugin, ty jo, říkáte, oh, fuck, ty vole. Jako jo, no, vy jste happy, no. Vám to bude hrát do karet, jo. Ach jo, ty vole. Jo, tady to jsem někdo sdílel na začátku streamu, to byla ta Exposing Anticult Terrorism, což je takové, mimochodem oni mají hromadu článků, který v podstatě, pokud jste viděli Impact, tak je znáte. Jo. Mají vyloženě web založený na Act Files, což je proti antikultu. Tahle tady máte Zemna Cirokovou. A myslím, že tam i Jakub Jál byl v nějaký tý montáži. Já se tam zatím naštěstí nebo naštěstí ještě nedostal. Což je docela fajn, asi řekl bych. No, jedou tady velký bomby. Kamilo podpořil oficiálně Rusko, byla to false flag páka? Jo, tak to, že to řekli, to je super, vole, jakože. Jo. Jako to je hrozně hezký, že to řekli, no. Jasně, dobrý. A co to znamená, vole, že to řekl? Když něco řekne Putin, tak to znamená, že jako mluví pravdu, jo? Že mu to žereme, jo? To jsme za poslední roky nějak, už si myslím, trošku od toho odstoupili trošku. A nedivil bych se, kdyby to podpořil takovým tím způsobem, jako jo, jenet vyhraje Kamala. Uvidíme, co z toho bude. No. Asi jeho příznivci volili Kamalu? Jeho příznivci, jako Putina? To bych neřekl. Ono taky, to jak v Americe berou ukrajinsko-ruský konflikt, taky jako kapitola sama pro sebe, že jo? Přece by nehal, to by bylo darebácí, rozhodně ne. Myslíš, že člověk, který strávil tyho svoje raný pracovní mládí v KGB, vyrostl nahoru a pak velel FSB a následně aplikoval ty taktiky do vedení státu autokratického, by kecal? Come on, man. To snad si o panu Putinovi nebude myslet tohle, ne? To snad ne.